Zdravím vás ze zamrzlého lesa v Doubku. Přišla jsem vám sem natočit pozvánku. Mám na sobě svůj nový nádherný, si představte, kožich z Mongolska, který jsem našla na Vintedu. Takže jsem z něj úplně nadšená. Cítím se jako kočovná Mongolka, která bude tady zpívat a likovat tím zpěvem za chvilku. Chtěla jsem vám nejprve natočit klip, jak tady sedím pod nějakým smrkem a čekám na mrazíka, ale to se nenašla jsem smrk nebo borovičku nebo jedličku. Jsou tady všechno jenom holý listnatý stromy a není ani moc sněhu. Ale přinesla jsem si sebou buben, mám úplně nádherný vybavení. A chtěla jsem vás pozvat, tahle pozvánka je pro ženy, chtěla jsem vás pozvat na rubínová setkání, která budou probíhat od února do června v uzavřené skupince žen, jestli se poskládá skupinka alespoň pěti žen, tak od pěti do deseti, dvanácti žen by jsem chtěla začít uzavřenou skupinku setkávání, rubínových setkávání. Jak jste si asi všimli, tak ta rubínová setkání, jsem s nima přišla po cestě v Americe, či už delší dobu by mi chybělo se setkávat v kruhu mimo třeba bubnování a zpívání, ale abychom měli větší prostor sdílet a tak spolu prostě jenom být. Takže od září proběhlo pár rubínových setkání, která jsou pojmenovaná i po Ruby Beach, rubínové pláži, kterou jsme v Americe objevili, která je moc krásná. Starý i tady mám na svém novém bubnu kamínky a teď mi jeden vypadl, tak ho pak tady budu muset ve sněhu najít. A takže v pátek už v pátek je poslední, takže to je 12. Pátek 12. teď je poslední otevřená skupina. To znamená, že si budete moct přijít vyzkoušet to setkání. Otevřená je pro jakoukoliv ženu. A můžete přijít a vyzkoušet si, jaké to setkání je, jestli jste ještě nebyli. A pak od února do června, jestli chcete, tak se můžete přidat k té uzavřené skupince. Bude to setkání jednou za měsíc, vždycky v pátek, a jako je teď i to v pátek, tak vždycky je to od 6:30 do 9:30 na 3 hodiny setkání. A někdo třeba z vás zná pojem ženské kruhy a někdo je z něj rád a na někoho zase působí negativně. A vím, že těch způsobů, jak ty kruhy výjist, je spousta, někomu můžou vyhovovat, někomu ne, tak jsem vám právě chtěla říct, jak probíhají ty kruhy se mnou. Pro mě nejdůležitější, aby tam byl vytvořený bezpečný prostor. Pro mě bezpečný prostor znamená to, že každý může sdílet cokoliv, může přijít tak, jak já. Je to v pořádku, pokud tam chce být a pokud chce být otevřený a součástí. A to znamená, že nikdo nemusí dělat vůbec nic. Vždycky všechno je to pozvánka. Všechno je to pozvánka a když se chcete přidat, tak se můžete přidat, když se nechcete přidat, tak se nemusíte přidat. A ty kruhy vždycky zahajuju buď to takovou hudební lázní kratší, magickou cestou zvuky, nebo právě krásnou cestou se šamanským bubnem, která má po každý nějaký jiný záměr, můžete se i někam, můžete se i na něco naladit, přinést si sebou odpověď na nějakou otázku, kterou si nosíte, nebo jen tak spočinout sami v sobě. A potom je tam prostor na sdílení, což je obrovská krásná věc, protože myslím, že i v téhle společnosti hodně se můžeme cítit i jako ženy osamělé, myslím si samozřejmě i muži, ale tohle jsou ženská setkávání a třeba spousta i žen je v domácnosti, jsou sami nebo jsou bez muže. A tohle je krásný způsob, jak se znovu napojit a vědět, že nejsme sami, že jak se vždycky ukazuje na všech těch setkání, které proběhly a i na těch setkání, co jsem vedla třeba i od roku 2017, i na výcviku knižkovském, tak vlastně ta sdílení jsou si v něčem vždycky velice podobná. Takže je to krásná úleva a i můžeme pocítit tu podporu ostatních žen, když sdílíme opravdu
tak, jak ty věci prožíváme a slyšíme, že to tak sdílí i spousta z nás a můžeme si i poslechnout, jak nás vidíte ženy úplně jinak a právě o hodně líp, když je tam vytvořen ten prostor na to se otevřít a sdílet ty věci, které kolikrát si vůbec ani za život neřekneme, protože třeba plujeme po povrchu a myslíme si, že některé ty věci jsou jasné, že to ta žena o sobě ví. A třeba pak zjistíme s překvapením, že ta žena o sobě pochybuje a je to pro ní hodně důležité to slyšet. Na těch setkávání teď tam, jak vnímám ty věci, po tom, k čemu jsem došla v říjnu, tak je pro mě důležitý, aby tam byla lehkost, aby to bylo bez usilování, aby to bylo v důvěře. Chci ten prostor držet tak, maximální důvěře toho, že se ty věci poskládají, stanou tak, jak mají. Že mám tu důvěru v to, že mám připravený věci, mám spoustu věcí, co vám můžu nabídnout, ale budu je vytahovat vždycky v ten daný moment, tak, jak to bude potřeba přímo pro tu naši skupinku a ten daný čas. Takže to je pro mě taky vždycky překvapení a je to nádhera, jak jsem si teď mohla několikrát ověřit, že to je to nejlepší, jak se to může dít a jak to skvěle funguje a tak mě to moc baví. A ty kruhy nebudou o tom se do ničeho nutit nebo se snažit nutit se do nějaký, natlačit se do nějaký představy ženy, ženský energie, zpracovat si nějaký věci z dětství, něco si čistit a tak dále. To, z mého pohledu to vůbec není potřeba. Já si myslím, že to nejlepší je jenom tak prostě být v tom neusilování a dát si ten největší dar toho, že si tam jedna druhou pro sebe budeme, že si budeme opravdu pozorně naslouchat a že se spolu budeme smát, což je pro mě taky hodně důležitý a hodně se na kruzích spolu nasmějeme, až nám tečou slzy a je to moc úlevný se nebrat vážně, zasmát se sami sobě a tomu, čeho jsme se třeba zbytečně obávali. Můžeme si i poplakat a můžeme si zatančit. Mám i bubny na zapůjčení, můžeme si zabubnovat, můžeme si dát krásný dotek a můžeme si i vytvořit věci. Máme krásný nápad, mám takový krásný přenosný malý stavy, můžeme si utkat pásek, vyrobit něco z vlny. Můžeme si udělat rituál. Takže těch věcí, co nás čeká, je spousta a já se těším a věřím, jestli to tak má být, uvidíme, že se ta skupinka poskládá, že se budeme pravidelně setkávat v té uzavřené skupině. To znamená, že se řekneme, že tam vstupujeme do té skupinky, do toho kruhu v únoru a budeme se setkávat a nikdo další už tam nebude moct vstoupit, abychom se mohli posouvat dál, abychom se mohli víc poznat a nemuseli jsme opakovat spoustu věcí, které budou v průběhu řečeny. Tak se na vás moc těším. A mějte se moc krásně.